Takže čau lidi, to je Tarant 65, ale jak se zmaří všechno zaspisuje, tak Tarant 65 končí, ale začíná kontrola, protože už mám i účet kontrola. Takže, jak to tady máte vidět, tak tady už je Varys teda. A kdyby se musel dělat, že bychom si dal ještě dobrat se druhým obrázkem, aby to byl potom kontrol. Ale to mě napadlo až teď, takže to je jedno. Ale tak jsem chtěla začít tu informačku, že jako se nebudu asi chvíli natáčet, lidé něco uploadnu ještě možné. Chtěl mluvit. Jelikož se točím budu točit nějaký tutoriály, ale ne na Minecraft, ne na nějaký mody, ale na 7.4D vám chci natočit třeba jako dělat intro v 7.4D, nebo takovýhle lehký obrázek. Jenom bohužel nevím, jak se dělat ten Steve. Já vím, je to trapný, já se to chci dneska naučit. Ale jinak, jak se dělat ten obrázek, vás třeba můžu naučit a tak. Takže já vám to můžu ukázat ještě, jak jsem má pěkně za trošku plochu zahnusenou. Tady jsem dělal třeba, jsem dělal nějaký video. A to je tady to, no to je jedno, můžu smazat. Prostě jsem tady dělal takový kraviny. No a to bych ještě řekl, už ani nevím, asi že jako to budu víc natáčet, možná ještě nevím, na kontrol gameplay, ale asi ne, budu furt natáčet na SVčku. No to tady bude asi všechno, jo, že tady to jsem dělal, se mi líbí. Napište mi do komentářů, jak se vám líbí třeba i tady to, nebo tamto. A teda, teď to bude už asi všechno. Takže já sama se asi loučím, takže čau.